Krásný podvečer, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Musím říct, že s ohromným optimismem sleduju, jak se prodloužil ten lidský věk, tak je spousta dobrých zpráv o starých chlapech. To je, že si zakládají ty nový rodiny. Al Pacino, 83, miminko má. No, pak se teda nějak pohádali, takže se zase rozešli, ale miminko má. A zdá se mi to jako ohromně pozitivní zpráva. A teď jsem o tom vyčet článek, že to je strašně dobrý pro ty starý chlapy. A že to je docela dobrý i pro ty děti. Ono, že dřív se tomu lidi posmívali, to stačilo, když vám bylo přes 60, tak už se říkalo, že jste v tom spolku, svoje vnoučata si děláme sami a tak dále. A bylo to takhle znevažující, to dneska není. Oni totiž říkají, že tam strašně dobře působí vzájemně to působení malého dítěte na toho starého chlapa, protože dochází k takzvané infantilizaci. Kdy ten chlap s tím malým chlapečkem se oba stejně rádi dívají třeba na animované pohádky. Protože už je to oba stejně baví. A že spousta těch zájmů, který chlap v mladším věku nemá, tak v tom zralém věku potom už si jich umí užít. Takže začínám se těšit na druhý mládí.